České znění připravilo Amazing Discoveries. Podpořte další překlady na adcz.cz lomeno podpořte nás. Kniha Daniel pro naši dobu Válka mezi dvěma královstvími Nebeský Otče, kež nám studium knihy Daniel pomůže, abychom byli více laskaví a milující. V Ježíšově jménu, amen. Jen taková myšlenka. Nic nás na nebe nepřipraví tak, jako modlitba a studium Bible. Kež nám Bůh požehná, když se hlouběji ponoříme do zlatého dolu Jeho lásky, abychom objevovali Jeho úžasný plán pro záchranu hříšníků, jako jste vy a já. Co jsme zjistili v předchozích lekcích? Že všechna proroctví mají souvislost. Říkáme tomu rekapitulace. Jaký význam má hlína a železo což soše v druhé kapitole Daniele? Tady začíná soužení. Stát a církev. Král severu a král jihu. Jak je železo? Král, co doplníme? Jihu? Představeno v Danielovi 7. Spolu s línou náboženským komponentem, králem severu, bude přítomen v železe evropských národů. Králi? Jihu. Jak dlouho měl malý roh pronásledovat boží lid? Na to jsme se dívali. Můžeme očekávat, že se tento vzorec bude v kapitole 11 opakovat? Jaký malý roh nazván v této kapitole? Kdo oponuje králi severu, humanismus, komunismus a ateismus, které učí, že žádný bůh není? Jaké jsou souvislosti mezi Králem Severu a malým rohem? 1130 říká, setkají se s ním totiž kitejské lodě dá se odradit a vrátí se, ale bude rozněván a bude jednat proti svaté smlouvě. Napáchá škody. Bude proti smlouvě a napáchá škody. Co je smlouva? Deuteronomium 9.11. I stalo se, že po 40 dnech a 40 nocích mi hospodin dal dvě kamenné desky. Desky smlouvy. Zautočil malý roh stejně jako král severu na boží zákon ano. O čem se Daniel v 9. kapitole 27. verzi zmiňuje ohledně Ježíše a smlouvy? A prosadí smlouvu mnohým jednoho sedmiletí, leč uprostřed onoho sedmiletí ukončí obětní hod i přídavnou oběť. Co se králi severu nelíbí? Proč se králi severu nelíbí tato smlouva? Proč se ani mě a vám občas nelíbí Boží příkazy? Jsou v rozporu s naší padlou přirozeností. Daniel 11:31. Tehdy z něho povstanou síly a znesvětí svatyni pevnost. Odstraní také soustavnou bohoslužbu a dají tam tu pustošící ohavnost. O tom jsme se už bavili. Kdo je tímto nepřítelem, který chce odstranit tamít kněžskou službu Ježíše ospravedlnění pouze vírou sola grácia? Matouš 24.15. Když pak uvidíte ohavnost spustošení, papeství a pohánství, o níž mluvil prorok Daniel, jak stojí na svatém místě, kdo čte, ať rozumí, jaký je vztah mezi svatým místem a ohavností? Doktor Lukáš stejné proroctví komentuje těmito slovy. Když uvidíte, že Jeruzalém na místo svatého místa je obkličován vojsky, na místo ohavnosti spustošení, Tehdy vězte, že se přiblížilo jeho zpustošení. Jaká to byla armáda? Římané, kteří doslovný Jeruzalem zničili roku 70 našeho letopočtu. Ježíš ale zároveň mluvil o jiném, větším zničení, o konečném zničení této planety, stejně jako o útoku na jeho službu, nebeské svatyni. 24.3. 24, Když seděl na Olivové hoře, v soukromí k němu přistoupili učedníci a říkali: Řekni nám, kdy to bude a jaké bude znamení tvého příchodu a skonání věku. Pohanský Řím zničil skutečný chrám. Toto jsem vyfotil v Jeruzalémě, kde žili kněží. Podařilo se tam vykopat nějaké mince z té doby, jak Papežský řím zničí poselství o svatyně? skutečný Pohanský Řím zničil skutečný Jeruzalém a Papežský Řím zničí poselství Osvatyně. Daniel 11:31. Tehdy z něho povstanou síly a znesvětí svatyni pevnost. Odstraní také soustavnou bohoslužbu a dají tam tu pustošící ohavnost. Tady máte stejnou terminologii jako v Matoušovi a zbytku knihy Daniel. Kdo je král severu? Ten, který nahradil dílo nebeského kněžství, kněžstvím pozemským. A ty dokazí smlouvu, on poskvrní. Úlisností. Co se stalo, když se Římu nedařilo kazit smlouvu lichotkami? Vraždili lidi. Marek 13.13. 13. Naučte se tento verš z paměti a všichni vás budou nenávidět pro mé jméno. Takový je příběh historie. Ale ten, kdo se mne dokáže přidržet, spoléhat na mě, záviset na mě, kdo vydrží až do konce bude zachráněn. Nikdy se nepřestávejte držet Boha a spoléhat se na něj. Nedovolme, abychom přišli o věčnost kvůli pronásledování. Vydržte, vydržte, vydržte. Ve Valdenské škole v Barbaře, kde bylo pronásledování velmi kruté, jsem přemýšlel o Danielových slovech. Kdo mezi lidem rozumějí, budou učit mnohé, ať budou po jistou dobu klesat kvůli meči, a v palbě, v zajetí i připlnění. Jak dlouho bude toto pronásledování trvat? Slaví odpadli, ale upřímní zůstali věrní a byli upáleni na hranici. To je silná zkušenost trpět kvůli pronásledování spolu s Kristem. V Čisadel Tana hořící a kouřící pochodně udusili dvěstě valdenských. Když tato místa navštěvuji, prosím Boha, aby mi pomohl být věrný až do konce. Tyto příběhy inspirují mé srdce. Jiní byli páleni na hranicích. Tento obrázek jsem vyfotil v muzeu v Torepeliče. Ve skrytých hloubkách lesa, chrámu, který vystavil sám Bůh, se schromážily rozptýlené a pronásledované boží děti, aby vylili své duše v modlitbě a chvále. Zde vidíte údolí v Piemontu. Navzdory vší ostražitosti mnozí trpěli kvůli své víře. Žaláře byly přeplněné, rodiny se rozpadaly, mnozí byli zahnáni do cizích zemí. Toto je Konstance Tower na jihu Francie. Přesto byl Bůh se svým lidem a pronásledování nemohlo umlčet jejich svědectví. Nedovolte, aby vás pronásledování umlčelo ve vašem svědectví. Pojďte se mnou do Tower of Constance a poslechněte si příběh Marie Durant. Tak to věž vypadá zevnitř. Byla to ignocká dívka. Chytili ji zde, jí uvěznili a řekli jí, pokud v noci zapálíš svíčku, budeme to považovat za znamení, že se vzdala víry nikdy to neudělalo. Místo toho můžete na vrcholu věže vidět, jak hlouběji a hlouběji do zdi ryla slovo resisto ve francouzštině. Pustili těsně před její smrtí. Toto je člověk s kvalitami, jaké ve vás Bůh chce mít. Mnozí byli vyhnáni přes oceán do Ameriky, kde položili základy občanské a náboženské svobody, která se stala oporou a slávou této země. Ale až budou klesat, verš 34., dostane se jim trochu pomoci. Dňáblu se nepodařilo uhasit plamen odhodlání v srdcích božího věrného lidu. I z těch, kdo rozumějí, budou klesat, aby byli mezi nimi tříbeni a čištěni i běleni. Až do času konce, neboť nastane teprve určenou dobou. Co nás tříbí? Chtěli byste být vytříbenými božími dětmi? Kdy toto pronásledování skončí? Účinky očišťování. Očišťování božího lidu není možné dosáhnout bez jejich utrpení. Učiňte utrpení svým přítelem. Bůh dovoluje, aby plameny utrpení zničily nepořádek, oddělili bezcené od hodnotného. Aby se zableskl čistý kov. Pouští nás do jednoho ohně za druhým testuje naši pravou hodnotu. Nevím, v jakém ohni se nacházíte právě teď, ale přijde po něm další. Bůh nás očišťuje. Dovolte mu, aby toto očišťování provedl. Pokud nedokážeme ustát tyto zkoušky, které prožíváme právě teď, co budeme dělat v čase soužení? Pokud prosperita nebo nepřízeň osudu odhalí faleš, píchu nebo sobectví v našich srdcích, co budeme dělat, až Bůh jako ohněm vyzkouší dílo každého člověka a věví na světlo tajemství každého srdce? 11:36. Ten král si bude dělat, co se mu zlíbí. Pozvedne se a vyvýší nad každé božstvo. I proti Bohu bohů bude říkat mimořádné věci. A prosadí se, dokud neskončí rozhorčení, neboť rozhodnutí se uskuteční. Kde ještě Daniel zmiňuje rouhání a aroganci? Daniel 7:25 bude pronášet slova proti Nejvyššímu a Svatým Nejvyššího nedá pokoj. Jak zjevení 13.5 vysvětluje pojem velká slova? Antikrist, malý roh. Až k veliteli toho vojska se vyvýšil a od něho odebral soustavnou bohoslužbu a povrženo bylo sídlo jeho svatyně. To je Daniel 8:11. Je zřejmé, že král severu není nikdo jiný než malý rok z Daniele 7 a 8. Ani Bohu svých otců se nebude věnovat. Ani touze žen, ani žádnému jinému Bohu. Neboť nade vše vyvýší sebe. Znal tento verš Pavel? Jaký vykládal? Druhá tesalonickým 2, 1 až 2. Pokud jde o příchod našeho Pána Ježíše Krista a naše schromáždění k němu, Žádáme vás, bratři, abyste se nenechali snadno otřást ve svém poznání ani vylékat, buď skrze ducha, nebo skrze slovo, nebo skrze dopis, vydávaný za náš, jakoby den pánův již nastal. Oni si mysleli, že Kristus přijde za jejich doby. Ať vás nikdo žádným způsobem nesvede, protože druhý příchod nenastane, dokud napřed nepřijde odpadnutí a nebude zjeven ten člověk bez zákonnosti. Syn záhuby, který se staví na odpor proti všemu a pišně se pozvedá nade všecko, čemu se říká Bůh, nebo co se uctívá, takže sám usedne jako Bůh do Boží svatyně a bude se vydávat za Boha. Postaví také opevněné pevnosti s cizím Bohem, jehož uznává, rozmnoží slávu a nechá je ovládat mnohé. Také půdu bude rozdělovat za odměnu. Král severu, což je papeství, což je malý roh, což je komponent hlíny v Danieli 2. kapitole, tedy také rozdělí půdu. Dělal to papeství? Ano. V roce 1493 papež Alexandr VI rozdělil nový svět mezi Španělsko a Portugalsko. Daniel 11. kapitola 40 a 45 poukazuje na nevyplněné proroctví. Zde se můžeme pouze domnívat. Nejsme si jistí, ale podívejme se na to. Přečtěme si to s modlitbou. Potom v čase konce se s ním bude trkat král jihu s králem severu, ale král severu, jej smete vozbou a jezdci a mnoha loděmi, přijde do různých zemí, zaplaví je a projde jimi. Zdá se, že ve verších 40 a 45 je použita historická událost k popisu duchovního konfliktu mezi dobrem a zlem. Behistunská skála. Možná, že by nám informace ohledně kambíse na této skále mohly pomoci dozvědět se něco, díky čemu konečný konflikt oceníme o něco lépe. Egyptské hieroglyfy ve histonském nápisu nám dávají dodatečné informace o Kambisovi. Když tady dáte dohromady všechny zdroje, získáte širší obraz. Kambis v roce 525 před Kristem vtrhl do Egypta. Armády útočící na Izrael nebo Egypt museli projít tudy dolů skrze Sýrii. Kdybyste žili v Egyptě nebo Izraeli, ze kterého směru by nepřítel přišel? Samozřejmě, že ze severu. Potom v čase konce se s ním bude trkat král jihu. Ale král severu jej smete vozbou a jezdci a mnoha loděmi. Perské zdroje potvrzují kambísu v pád. Ver 40. Přijde do různých zemí, zaplaví je a projde jimi. Kterou zemí Kambises procházel při svém tažení do Egypta? Izraelem přijde také do ozdoby země. Mnohé budou tehdy klesat. Kdo unikl? Ale z jeho ruky uniknou tyto. Edom a Moab i přední ze synů Amonových. Byli to boží nepřátelé. Král Severu se s nimi proto neobtěžoval. Archeologie říká, že Kambí se ze severu napadl celý Egypt. 42 a 43 svou ruku ale vztáhne po různých zemích, takže ani země egyptská nebude moci uniknout. Ovládne poklady zlata i stříbra a všechny vzácnosti Egypta, Lubíci a Kušíci budou následovat. Jaká novinka se ke Kambísovi dostala v průběhu jeho invaze do Egypta? Ver 44 říká, avšak poplaší ho zprávy z východu a ze severu. Tyto země leží na východě. Ale útok přišel zároveň ze severu. Avšak poplaší ho zprávy z východu a ze severu. Proto vytáhne velice rozhorčen, aby vyhladil a zkáze zasvětil mnohé. Kam by se zuřil a poručil své armádě, aby se vrátil domů. V Egyptě byly vykopány ostatky 50 tisíc kambísových vojáků. Chystali se zničit Amonův chrám, když je na cestě zabila písečná bouře. Bible má mimochodem pravdu. Co se podle Bible a textu v Behistunu stalo kambísovi, když přišel do Izraele zaslíbené země? 45. verš říká, postaví také svůj hlavní stan mezi moři a horou ozdoby svatosti. Tehdy dospěje až ke svému konci a nebude, kdo by mu pomohl. Do Jeruzaléma, chrámu ani ke Svaté hoře se vůbec nedostal. Chtěl se vrátit na místo, odkud špatná zpráva přišla. Kam se vztyčil své stany na rovině Šáron a poté zemřel? Král Severu spáchal sebevraždu. 45. ver říká, tehdy dospěje až ke svému konci a nebude, kdo by mu pomohl. Po 20 dnech zemřel na svá zranění. Žádný z vojáků mu nepřišel na pomoc. Starověká literatura jeho smrt vidí jako boží trest. Kambises byl vnímán jako mentálně narušený člověk. Když strhl do Egypta, mečem zabil posvátného býka Apisa. A zemřel stejnou smrtí jako tento bík. Spáchal sebevraždu. Boj na konci času už není doslovnou válkou mezi králem Egypta a Perzie nebo Asýrie či Babylona. Teď se týká papežství a ateismu. Co Daniel předpovídá? Katolicismus zvítězí nad ateismem. Jak dlouho toto vítězství potrvá? Co nás učí typologie? Že král Ježíš porazí nepřítele při Armagedonu. Šestý anděl vylil svou misku na velikou řeku Eufrat a její voda vyschla, aby byla připravena cesta králům od východu slunce. Mohlo by to být zde, v údolí Magedon, poblíž hory Karmel, kde Kambí se zemřel? Nejsme si jistí, ale je to možné. Jaké je prorocké poselství polohy Karmelu? Teď stojíme na Karmelu. Muchraka, což znamená oheň, kde se stoupil oheň, na karmelu Eliášův Bůh získal vítězství nad falešnými bohy Bála. Co učí typologie? Bude kázáno Eliášovo poselství pro dobu konce? Ano. Zvítězí pravda opět nad falešným náboženstvím? Ano. Zjevení 14, 6, 7. Tu jsem uviděl jiného anděla, majícího věčné evangelium. Nikdo jej nezastavil. Jak letí prostředkem nebe, aby je zvěstoval těm, kteří přebývají na zemi. Celá planeta. Každému národu, kmenu, jazyku a lidu. Volal mocným hlasem. Bojte se Boha. To znamená ji poslouchat a respektovat. A vzdejte mu slávu. Neboť přišla hodina jeho soudu, pokloňte se před tím, který učinil, ne evoluce, který učinil nebe, zemi, moře i prameny vod. Ani král severu, ani král jihu nebudou schopni zabránit aby se toto poselství rozšířilo po světě. Zjevení 19, 11 až 21 vypráví o slavném vítězství Ježíše nad králem severu a králem jihu. Zjevení 1920, ale šelma byla zajata a s ní falešný prorok, který před ní činil znamení, jimiž svedl ty, kdo přijali cej šelmy a kdo se klaněli jejímu obrazu, ti dva byli zaživa uvrženi do ohnivého jezera hořícího sírou. A uviděl jsem otevřené nebe. A hle, bílý kůň a ten, kdo na něm seděl, se jmenoval věrný a pravý. Spravedlivě soudí a bojuje. Jeho zbraní je Kristova smrt na kříži. Ta nám získá konečné vítězství. Dovolíte tomuto velkému dobyvateli, aby vešel do vašeho srdce? Příště se podíváme na poslední část velkého dramatu konce času. Budeme studovat triumf Ježíše mocného vykopitele. Mojí modlitbou je, abychom s Kristem zvítězili společně. Nebeský Otče, krize doby konce je před námi. Jedině Kristus v našich srdcích nás může zachránit na úplném konci. Pomoz nám přidržet se zaslíbení a věřit a poslouchat. Modlíme se za to v Ježíšově jménu. Amen. České znění připravilo Amazing Discoveries. Podpořte další překlady na adcz.cz lomeno podpořte nás.